Česko. Znovu jako Pianou parádně. Jako Pianou vůbec neměl ideální pozici. Zastavoval se tam, byl. Takové otoče. A pozor, Michal Kryško má potíže. To nevypadá dobře. Zdálo se mi, že tam Tomáš Kryško trošku přeskočil na druhou stranu a Michal Kryško mu dopadl na nohu a podle mě to je výron v kotníku. To se bohužel stává ve volejbale poměrně často, nebo je to takové, řekl bych, nejčastější zranění v těchto případech? Určitě byla to vlastně těžká nahrávka do toho blízko sítě. Nemůžeme to třeba někomu zavinout, prostě tohle se stane. Je to většinou náhoda v profesionální volejbale, ale myslím, že to je špatná náhoda pro jeho strany. Masér Filip Hoch a libero Robert Hubka doslova odnesli Michala Kryška na servis. To je hráč, který...